Ahoj všichni, já vás vítám u tohohle videa a v tomhle videu se pokusím si nějak udělat stehenní pouzdro na zbraň, protože to mám na takovém tom taktickém pásu a ono to není úplně pohodlný, protože to nosím celkem vysoko a když třeba někde ležím, tak natáhnout se pro tu zbraň je fakt složitý. A když jsem nějaký přestřelce a mám jí potom tam ještě vrátit zpátky, tak to ji radši házím někde na zem a pak ji tam hledám. Takže v tomhle videu se pokusím udělat si nějaký stejný pouzdro, který by to mělo vyřešit. Pokud se mi to povede nějak inteligentně, tak bych si vedle té zbraně chtěl i dát sumky na zásobníky, ale to uvidím nějak podle toho, jak se to vyvine. Co všechno tady dneska budeme potřebovat? Máme tady samozřejmě mýho Glocka 18C s tímhle držákem. Tenhle držák je na pásek, ale dají se tady provlíct nějaký věci. Třeba no, ten pásek, já jsem si řekl, že si tady koupím takovouhle věc a nějak se z toho pokusím udělat to stehenní pouzdro. Můžete si říct, že jak je to takhle blbě zachycený, takže to bude strašně plandat. Já doufám, že to se mi podaří nějak udělat, aby to moc neplandalo, ale v nejhorším případě přijde plán B, kdy tohle odšroubuju, vytisknu si z 3D tiskárny nějaký větší prostě takhle pás a tady ty tam dám klidně dva, takhle za sebe. A potom jsem si tady koupil z AliExpressu nějaký věci, tentokrát by to možná z Česka bylo levnější, těžko říct, ale teďka jsou obchody stejně zavřený, takže jsem neměl možnost úplně si to někde koupit. Koupil jsem si takovýhle dvě spony, a pak nějaký takovýhle další věci, to byl takovej set, stálo to 70 korun. Potom jsem si tady dokoupil takovejhle pytlíček jenom s takovejhlema sponama, jich tam tuším, nevím, 10, 5. To stálo 30 korun, pak jsem si koupil tady to, říká se tomu ribbon webbing, nebo nevím, jak se to čte. Co mě docela jako zklamalo, takže mi přišel úplně takovej strašně tenkej materiál, že to někde zavadím a hnedka se mi to roztrhne. Protože jsem čekal něco takového, jak máte třeba pás u auta. Tohle stálo taky 70 korun přibližně. Odkaz na to teda budete mít na všechny ty věci v popisku videa. Pak tady budeme potřebovat nějakou takovouhle nit s jehlou. Tohle teda není klasická nit, ale je to ta nit, která úplně nejde přetrhnout, nebo jako je hodně pevná. No a teďka vám ukážu, jak nějak bych si to představil. Stavoval a vrhnem se do toho. Do téhle výšky asi bych si to dal asi někam co nejvíc nahoru, aby to nebylo prostě takhle dole, aby to, jak budu běhat, tak aby mi to nevadilo. Tohle jak je tenký, tak bych to asi dal na dvakrát aspoň. Ale nějak, jak to tam asi cca bude, já to teďka provleču jenom, aby se neřeklo. Takhle nějak bych to chtěl mít, samozřejmě to bude ještě víc utažený, než to teďka držím. Takže jeden pás bude takhle. A potom ještě někde tady nebo tady bych chtěl vevíst takhle pásy nahoru, kde by se mi to tady zachytilo za pásek, takže by to takhle nejezdilo dolů. A potom, když se to dobře vyvine, tak někam semka bych si chtěl dát sumky na zásobníky do pistole, abych to mohl pohodlně přebíjet. A potom tady nahoře mám ten taktický pás, kde budu mít další věci, takže by mi to nemělo nějak extra zavazovat. Na monitoru můžete vidět, jak to mám v normální situaci. Mám to těsně pod tím taktickým pásem, blbě se mi to vyndává, mám to teda na pásku a je to takový strašně nepohodlný. Ale navíc je to docela vzadu, protože tady mám ještě tu tašku, takže se musím nahnout úplně prostě ruku dozadu, abych to mohl vytáhnout. Tohle jsem se rozhodl dělat proto, protože žádný ze stehenních pouzder na trhu mi nepřišlo, nebo mi jako nevyhovovalo, nebo prostě nesplnilo moje očekávání. Takže jsem si to rozhodl vyrobit a navíc vyrobit si to bude asi o dost levnější, než jsem, co jsem viděl ty pouzdra, takže jsem se rozhodl proto si to vyrobit. Začnu asi s tím pásem, co mi půjde kolem stehna, takže vlastně takhle to kolo. Samozřejmě, že to půjde sundávat pomocí tady tý, nevím jak se tomu říká. Na jedné straně to asi pevně přidělám a na té druhé straně to bude nastavitelný. Jediný, čeho se bojím, takže to bude prokluzovat, jak je to tenký, ale to by se mělo eliminovat za prvý tím, že to bude ve dvou vrstvách a za druhý, kdyby to nepomohlo, tak tady ještě za to dám třeba něco takovýhodle, nebo něco vymyslím pomocí tady těch věcí. Taky jsem přemýšlel nad polohou tady té věci. Říkal jsem si, že bych to mohl mít mezi nohama,
ale to by bylo asi trošku nepohodlný, takže to přesunu víc jakože k zadku a budu to mít jakože pod zadkem. Na boku teda budu mít tu pistoli a možná vepřu ještě ty sumky, takže tady ta věc bude někde takhle ze zadu jakože. Prvně si odměřím dílku toho pásu, mělo by to jít s nějakou rezervou kolem stehna a ještě krát dva, protože to bude takhle ve dvou vrstvách. Já se omlouvám za ty odlesky v kameře, mě se sem dneska nechtělo dávat pozadí, takže je to takový nekvalitní. Každopádně teďka si to přeložím na půl a rovnou tady dám tu klipsu, jako si to přeložím na půl. Rovnou to tady asi takhle sešiju, aby tady ta věc byla pořád uprostřed. Tak to bychom měli hnedka na první pokus. Na konci to takhle zavážu, ale doufám, že mi to teda nějak nepraskne, protože to by se mi celý rozpáralo. Teď jsem si to napích na prst. Já to navlíknu tu jehlu nějak, pak tady o kousek dál, provlíknu to takhle tím okem. To bychom měli, já to tady nějak zajistím na konci. Budu doufat, že to vydrží aspoň jednu akci. A teďka stejným způsobem sešiju tady ty konce dohromady, ale ještě to takhle nějak ohnu, aby se to nepáralo. Tady už jsem odvedl trošku kvalitnější práci, ale pořád jsem ji odvedl já, takže asi si dokážete představit, jak kvalitní to bude. Teď když si to takhle utáhnu pořádně, tak jako drží to tam pěkně, nějak to jako plandá to teda strašně, jo, ale potom když si sem ještě dám ty pásky, tak si myslím, že by to ani jakože nemuselo být špatný. Když se to pořádně utáhne a neodumře mi noha, tak by to mohlo být fajn. Problém je, že se to trošku povolovalo, tak jsem za to dal ještě tady tu sponu a teďka už vypadá, že by to mohlo být v pohodě. Teď se musí udělat ta část, která bude zachycená na tom pásku, aby to nepadalo dolů. A původně jsem to chtěl udělat tak, že to provlaču takhle přesto, ale pak jsem si uvědomil, že ono, jak je to strašně úzký, tak ono by se to takhle jako různě zkroutilo a potom by to úplně nebylo příjemné na nošení. Tak jsem si řekl, že dám takhle tady tu věc a že to přidělám těma rychlo upínacíma, nevím, jak se tomu zase říká, anglicky je to zip tie. To bych mohl udělat třeba takhle a druhý dám takhle sem, to bychom měli. A teďka na to přidělám nějak ten pás, co mi bude víc nahoru k pasu. Tu spojnici mezi páskem a puzrem jsem vyřešil, takže jsem takhle zase přehnul na půl ten pásek, tady jsem dal tady tu sponu. A na konci jsem to takhle ohnul zase, aby se to nepáralo a sešiju to dohromady. To bychom měli. Mám to dokončený, mám to teda celkem utažený, takže mi to odkrvuje trošku nohu. Ale já si myslím, že to zase není tak špatný. Každopádně tady to mám takhle přidělaný na pásku. A je to úplně úžasný výšce, úplně dobře jsem to odhadl. Zdá se mi, že to tam i jako celkem drží. Musím uznat, že takhle to jako nevypadá úplně nejhůř. Když jsem to trošku testoval, zjistil jsem, že tady mít sumky je docela blbost. Za prvý je to tak těžký, že to prostě začíná plandat a není to úplně příjemný. A za druhý, když si lehnu, tak si lehnu na ty sumky. A kdybych zalehl nějak rychleji, tak se bojím, že s těma zásobníkama bych si mohl něco udělat. Další problém je, že se to tady takhle roluje, to je tím, že právě to strašně tenký, jsem myslel, že to bude trošku tlustší, ale napadlo mě sem dát třeba nějaký kus hřebíku a zašít ho tam, aby se to prostě takhle nerolovalo, aby to drželo prostě takhle natažený. Tak uvidím, co to udělá. Tak jsem si to zkusil nějak nandat, při běhání to jako trošku planda, asi bych to nechtěl mít úplně celý den na sobě, ale nicméně nějaký nouzovej takovejho, jakože sumka je to dobrý. No, sumka, prostě držák na toho Glocka. Já si myslím, že to ještě budu muset nějak vylepšit. Možná přece jenom z té 3D tiskárny si vytisknu ten držák vlastně na tu celou nohu, aby mi to takhle neplandalo. Ale myslím si, že tohle je dobrý nápad, rozumím, je to lepší než tamto, co jsem měl předtím. Tady jsem ještě našel takovej z 3D tiskárny takovej čtvereček, který mi to drží vlastně napnutý a nemělo by to nějak se takhle rolovat nebo něco.